Máš popcorn, odběra like. Jmenuje se Nauka obsahu kinologie. Je mi líto. Kinologie je obor, který zkoumá z biologického hlediska jeden živočišný druh, kterému zvířeti se věnují kinologové. Nevadí, jsi. Příště. Chce odpovídat soupeř? Seru na to. Myslíš si, jako ty hledáte dělené? Lolo! Ok, clip it! Poslouchej ty zvuky, jo, Fizu. Clip it! Dete. Dete. Na mainu, kámo. Outside. Asi outside, no. Nevidím. Outside, jak svině. Master Rika, Master Bake. Je tady někdo z komunity Bejka a Rika? Čekal, kdo to je? Tyhle, who? Who? Tyhle, co? Kdo? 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 Co? Kdo? Vůbec nevím, o kose. To je nějaký kinder, co má teďko víc diváků než já. No, gratuluju, ty vole. Tak jako zkus tribovat 8 a pak se pobavíme, kámo, ty jo. Počkej! Asi, hej! Neviem, kde je ten nábar, sa priznám. So bad. Na zdraví. To mi nehituje, okay, Oni. Mě to nehituje, vidíš to? Toč. Čo? Lebo ani jedno netrefil. Mám to vypnout? Mám elektriku vypnout? Mám to vypnout? Tu co je za autoku 2. Jedu právě teď v protisměru. Jo, jedu. Do prdele, kde je? Proč se to spavnují auta, kurva, před ním? Ne, teď jedu v protisměru. Já jedu znova v protisměru. Já nechci nic na bradavky, ale objedná bych takový to dvojité dildo, víš? Ať možná i ty do zadečku. Cože? Cože? To asi ne. Jo. Určitě ne, nikdy. Ale co předtím chtěl? Palaci stále napravo je. Mhm. Hahaha 21, 22 overtime, to jsi posral. Jak se vůbec hrážou Grance Gčkem? Yes, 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 girl. How to pay here for? Já jsem šel včera spát. Co, no, to gratuluju. Kam pak jsi šel spínkat, do postela? No a kde jinde se asi spí? Jo, vlastně, já jsem nebyl. Normálně démon. A to, když jsi byla malá, říkala jsi, ty vole, ty ležela jsi sama v svém pokojíčku a nejenom jsi tam viděla prostě, měla pocit, že ti někdo sleduje, ne? A to něco takový dlouho. A pak jsi podívala prostě pod tu postel a tam nic nebylo, ale ty jsi normálně přísahala, že byste... Sledujte chat, vole, jo, vezmu mikrofon. Takže jako, chci říct, že ona jde všudá. Jo, tak ano, samozřejmě, některý to natchne. Jenom, že když to dělá
A Mauranxu to aspoň můžeš vyhanit, no. Že jo? Mazi, děláš si prdel, že jo? Mazi? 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 Jsi normálně čurák, ty vole, fakt. Normálně. Máš ho super broken itemy, nebo na chápu teď. Tak jo, s takovýmhle člověkem já hraju alt FTčko. Je tady sám, on je tady sám. Počkej, vypápuj. Pěkně, tam jde, tam jde. Ta souka zrovna! Jo, mate, no scope. Tvá brda. Chci trošku tu ložnici trošku předělat. Chci tady trošku pouklízet, protože dneska tady byla paní uklízečka a jsou tady nějaké věci, co chci dodělat. A chci jít hrozně brzo spát dneska. Chci si dát vanu a chci jít spát brzo, protože zítra je motherfucking náročný den, kámo. Zítra je zase úplně... Ty pičo! Přijma a to s Filipasa musím celou hru vydržet? Ano. A já vás potáhám tentokrát, já jsem reformed, já hru... Co zrobíš? Co robíš? Co ty jeme? Nájemce má za povinnost zajistit bezpečné prostředí s ohledem na možný výskyt hlouposti toxicity, přestírané inteligence či vysvětlování témat, u kterých osoby nemají informace. Nájemce tudíž nesmí bez 14-dní žádací lhůty vpustit do objektu Petra Žlouda, dálně Czech Clouda. Ty tohle to máš v nájemní smlouvě? No. A ještě tam je jeden odstavec. To si děláš prdel. Ne. Pokud bude lhůta dodržená a schválená návštěva, musí nájemce zajistit u Czech Clouda omezení vyjadřování vitamin, což je easy. Ty to vůbec nechápeš, já to vysvětlím, s ohledem na duševní zdraví dalších nájemců v budově. A ta druhá fotka je, jak to máme podepsaný, no už. What the fuck, ty vole. No jak zrušit, vole, mě zvedne nájem, kokot. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej. Je to vyšet a naši. Hej, kapa, kapa, hej, kapa, kapa, hej. My dáme ten bo***a cesty. Zítra přijímačky, ano, mém ani páde. Jeb na to. Failure tonight.